Ahoj, v dnešním videu si ukážeme, jak vylebuju svoji chatku. Budu dělat novou terasu, stěnu a nové okna. V rychlosti se koukneme na to, jak jsem si včera připravil materiál. Omlouvám se, měl jsem vymitou baterku v GoPru, nevšiml jsem si toho, kousek videa chybí, ale jdem pokračovat. Ahoj, máme tady třetí den, konečně zasvětla a jdem pokračovat.